Ježíš Maria, kde to jsem? Taková tma, rozvíte mi někdo, ale tady už to tady bliká na diskotece. Čau, tady Mikey. Vítám vás u dalšího videa. Na mém kanále Mikey DJ se dneska podíváme během 5 minut kolem České republice a podíváme se na všechny hrady a zámky. Jo? Jak to udělám? Jednoduše, jenom takhle lusknu. Bacha, ještě ne, jo. To jenom názorně lusknu a hned vám ukážu, kde jsme, na jakých hradech a zámkách jsme. Takže připravte se, začíná jízda plného očekávání, plného překvapení a hlavně poznatku a prostě poznatku. Podívám se na všechny hrady, zámky, uvidíte sami. Když se dodíváte do konce, tak během 5 minut vám ukážu, co vlastně naší České republice můžete najít. Například Ještěd, za malou chvíli. Teď se nacházíme na Ještědu. Jsme ještě stále na Ještědu v Liberci a tohleto, tady kde to vidíte, tadyhle je lanová dráha až nahoru k Ještědu, tamhle je. No a za malou chvíli se můžeme podívat i na Karlštejn. Vydržte chvilku, jsme stále na drátě. Tak, to je pěkný teda. Poznáváte tento hrad? Tento hrad, přátelé, se nachází na místě Kokořín. Sice jsem chtěl na Karlštejn, ale moje navigace se trošku zbláznila. No ale kdybyste chtěli třeba vědět něco málo o Kokoříně, tak vám to hrozně rád řeknu. Například Kokořín je typickým představitelem gotických hradů, které se ve středověku sloužily k obraně království. Proto mají takové velké hradby, aby se k ním nechodili, jako nedostali ty prostě proti ty lidi. No a tadyhle máte ještě dokonce je vidět i lávka, jo, padací most a tak. Takže sice jsem chtěl na Karlštejn, ale najednou jsme v Kokoříně. Za malou chvíli vám ukážu další hrady a zámky. Koukejte se dál. Tak a v tuhle chvilku se nacházíme ve Žďáru nad Sázavou u chrámu svatého Jana Nepomuckého. Jakým stylem, jakým způsobem jsem se sem dostal, to vám neřeknu, ale můžu vám říct, že tento chrám je nádherný ve tvaru hvězdy. Nevíte? Ukážu. Tadyhle je nádherný svatý chrám Jana Nepomuckého. Tady je krásný. Tak. Český světec Jan Nepomucký zemřel mučednickou smrtí ve vodách Vltavy v roce 1393. Co je zvláštního, tak jeho oběť se dočkala až mimořádné slávy po 300 letech. No, později se potom stal patronem mnoha barokních kostelů a tak. Takže po 300 letech se dočkal prostě nějakého ocenění, když bohužel toho nebyl. No. Doufám, že já budu mít taky nějaké ocenění, například nějaké odběry. Co říkáte? Podíváme se dál, kde jsem a podíváme se do dalšího města. Čau zatím. Tak přátelé, v tuhle chvilku se nacházíme na hradě Bečov. Jo, Bečov nad Teplou, to je krásný hrádek, který pochází z počátku 14. století. Nádherný hrad Bečov. Tady je hezky. To je rychlovka, co? A podívám se dál. Třeba už konečně najdu i tu trasu na Karlštejn. Co víme? Uvidíme, jak se Karlštejn! Tak přátelé, tak je to konečně tady. Dočkal jsem se mýho vytouženého hradu Karlštejn. Tento Karlštejn se mi fakt moc líbí. Hned tady za mnou je. Nádherný. Moje menší story, když jsem šel na Karlštejn, když jsem byl malý kluk, tak 10-12 let. Hrozně velký kopec nahoru vede tomu Karlštejnu. A moje mamka říkala, protože já jsem jmenoval buřty, jo, velký pečený buřtíky. No a moje mamka říkala, když dojdeš nahoru, tak dostaneš buřta. Já byl během 2 sekund nahoře, přátelé, nažral jsem se a zase jsem chtěl dolů. Ale Karlštejn jsem si užil až vlastně dneska. Tak jsme na Karlštejně, takhle je. Tak menší kontrolní otázka, víte, kde se zatím nacházím? Nevíte. Pište do komentářů, tipujte, hlasujte, pište. Za chvilku se vám ozvu zase z nějakého jiného zámku, hradu, nebo z nádvoří, proč ne? Tak zatím, čau.
Tak přátelé, teď se nacházíme na zámku Litomyšl. To je on. Nádherný zámek z vrchu. Tak. No a něco o tom Litomyšlu, o tom zámku bych vám taky rád něco řekl. Že v místě dnešního zámku existovalo už Slavníkovské hradiště, které bylo zmiňováno už v roce 1981. Záhy přeměněné na Přemyslovský hrad z roku 1567. Vemte si to, že už je to rok 1981. Pardon, 981, to spletl. 981. Ty vole, to je hustý. Přátelé, my se pokračujeme dál. Já bych rád jel ještě třeba na Hlubokou. Co myslíte? Jaký máte rádi zámek Hluboká? Já jo, já miluji ten zámek. Tam se hlavně natáčely krásné pohádky. A jestli se tam dneska dostanu, to fakt nevím, ale podíváme se dál na různé ještě. Máme tady ještě před sebou ještě hodně spoustu hrádů a zámků. A za malou chvíli se tam můžeme juknout. Tohle to je Praha. Přátelé, jsme teď v Praze na Letohrádku Hvězda. A Hvězda se vyznačuje tím, že má unikátní svoji stavbu. Z vrchu to vypadá jako hvězda. Hustý, co? My pokračujeme dál objevování dalších zámků, hradů a památek. Lázně Kinžvart. Tohle je Kinžvartský zámek, který je nádherný. A určitě si pamatujete tento zámek z nějaký krásný pohádky. Jestli pak nějakou pohádku víte, kde se natočil tady ten zámek, tak nám je napište dolů do komentářů. Tak. Jsme rychlým krokem, velkou jízdou a spanilým během. Dostali jsme se až do Chlumce nad Cidlinou. Toto je zámek Karlova koruna. Teď jsme na hradu Bezděz. Nádherný. Teďko otázka, kdo je zakladatel tohoto hradu? Máte na to 3 vteřiny. 1, 2, 3.